Moje jméno je Ženja Březinová a jsem garantkou tohohle summitu. Zároveň jsem Mind and Movement Coach a zakladatelka projektu Sebejistá. Než začneme, ráda bych vás přizvala do aplikace Eventy, kde můžete pokládat dotazy a taky můžete přednášky hodnotit, což je pro nás skvělá zpětná vazba. Po mojí přednášce se na vás taky budou těšit lidi v pohybu, tamhle vzadu u kulatého stolu, kde můžete dál rozvíjet téma. Vidím, že máme i skvělé domácí mazlíčky, tak jsem ráda, že máme osazenstvo všeho druhu. Tak jo, tak jdeme na to. Pojďme si povědět, jak vlastně spolu souvisí well-being a hranice. Je to aktuální téma, je to téma, které zajímá spousty z nás, tak se na to můžeme podívat. Všichni se shodneme na tom, že jakoby chtěli bychom, aby to bylo těch 50/50, ale já bych to nazvala jako 2 sklenice vody. Jedna je work a druhá je life a my bychom chtěli, aby to bylo vyrovnaný, ale život to chce jinak, takže někdy se stane, že třeba ta práce je z 80% a život má jenom 20%. Nikdy by se nemělo stát, že ten život bude dlouhodobě na nule, protože v tu chvíli nejsme zazdrojovaní a stane se to, že vyhoříme. A dneska si povíme o tom, proč vlastně to tak často skončí. Tenhle příběh a tato přednáška je inspirovaná skutečnými událostmi. Dita je sice smyšlená, ale ten její příběh je realitou spousty z nás. A vy se možná ptáte, kdo je teda Dita, že jo? Protože co jiného by vás mělo zajímat. Tohle je Dita. Ditu mají všichni v práci rádi. To je taková ta oblíbená kolegyně, která vám nikdy neřekne ne. Můžete se na ní spolehnout, když si třeba v pátek večer vzpomenete, že máte přednášku, prezentaci na pondělí, tak se na ní můžete spolehnout, protože ona to o víkendu zařídí. Dita skoro necestuje, ale kdyby náhodou si vzala dovolenou, tak to vůbec nevadí, protože i na té dovolený vám odpoví. Je oblíbená v kolektivu, práce jí baví a to je možná i ten problém, protože když Dita jede dlouho v tomhle tempu, tak bohužel Dita vyhořela. A Dita musela kvůli tomu dát výpověď v práci, kterou milovala. Dita zároveň je součástí statistik. Každý 4. Čech se potýká s vyhořením. 40% globálně zaměstnanců zažilo vysoký stres předchozího dne. A 2/3 Evropanů má zkušenost s pocitem vyhoření. Dita byla součástí tady těch statistik. A možná se v těch statistikách potkáte i vy. Takže co s tím vlastně můžeme udělat? Potkali jsme se s imaginární Ditou na imaginární kafíčko. Teď to zní, že mám imaginární kamarádku, vlastně pro tuhle přednášku mám. A s Ditou jsme si vlastně povídali, co potřebovala. A Dita řekla, že hodně jí pomohlo, že si přiznala, že má v sobě nefunkční vzorce a převzala tu odpovědnost za toto řešit. Prvně se vydala na terapii a tam pochopila, že ten problém nebyl v práci, ale nebyl problém v množství práce nebo v tom šéfovi, problém byl v tom, jaký ona má pohled sama na sebe. V tom, že má nízkou sebehodnotu. Nevěřila si. Myslela si, že ta její sebehodnota závisí na tom, kolik hodin pracuje, jak rychle odpovídá a kolik toho zvládne. Možná se v tom poznáváte, že čím víc se vám daří v práci, tím víc se cítíte dobře a když náhodou máte období, kdy to jako nejde, tak začnete strašně jako podceňovat sami sebe. Možná to byly nějaký naučený vzorce z dětství. Možná to během toho života převzala i skrze věty typu musí ti záležet na tom, co si o tobě ostatní pomyslí. A nebo aby ti lidi měli rádi, tak to se jako musí zasloužit i to. Jenomže postupně, jak to poslouchala a možná to slyšela několikrát, se tady ty věty staly její součástí. Staly se součástí jejího života a začaly velmi negativně ovlivňovat tu její realitu a její život. Dita se teda vydala na tu terapii a začala tam právě řešit tu sebehodnotu. Co teda je ta sebehodnota?
A jaký je rozdíl mezi sebehodnotou a sebeúctou? Sebehodnota znamená, že vím, kdo jsem jako člověk. Že ta moje cena, nebo ta moje hodnota spočívá v tom, kdo jsem, a ne to, jak moc jsem výkonná. Ta sebehodnota je totiž o bytí. Ona není o konání, není o tom výkonu. Sebehodnota by mohla znít jako zasloužím si odpočinek, zasloužím si respekt, zasloužím si hranice prostě proto, že jsem. Oproti tomu sebeúcta je právě založená na základě našeho výkonu, na našich schopnostech. My můžeme mít vysokou sebeúctu, ale a říct si, hele, já jsem skvělá projektová manažerka, jsem dobrá v té práci, ale zároveň můžeme mít tu nízkou sebehodnotu. Ale stejně si vlastně, musím si ještě trošku jako pracovat, než si můžu dovolit odpočinout si. A přesně tady to byl i Ditin problém. Ona měla tu vysokou sebeúctu, ona věděla, že je dobrá v té práci byla skvělá, vedla ten tým, jenomže ona měla nízkou tu sebehodnotu. A přesně proto neměla hranice. Pokud nevěříte, že si zasloužíte hranice, nebudete ji mít. Vycouváte z toho. A v tomhle případě výzkumy mluví jasně. Pokud nevěříme, že si zasloužíme sami respekt, neuvěříme ani tomu, že by někdo mohl respektovat ty naše hranice. Proč? Protože tyhle věty typu, hele, musím být dostupný, nebo hele, a co když si lidi pomyslí, že když jim neodpovím, tak jsem vlastně líná a vlastně vůbec nejsou o práci. Oni jsou o tom, jak vnímáme my sami sebe. A tohle vlastně Dita konečně pochopila. Ona neměla ty hranice, protože nevěřila, že si je zaslouží. Ona nevěřila, že by někdo vlastně mohl respektovat ty její hranice. A to, jak nás lidi vnímají, je vlastně odrazem toho, jak my sami vnímáme sebe. Takže kde vlastně Dita byla? Tady se vám vytvořila kvadrant. A bylo to moc hezký to tvořit, bylo to velice zajímavý. V každém kvadrantu možná najdeme někoho, koho známe, možná v něčem se poznáme my sami. Dita byla tady dole, vidíte, jako palečkem dolů, že je tam jako hodně nešťastná, jo. Má tu nízkou sebehodnotu a nemá žádný hranice. Abych vám to vysvětlila, spodní linka je hodnota. Čím víc jde z vaší strany doprava, tím větší je hodnota, ta sebehodnota. A naopak nahoru jsou hranice a zase ty rostou. Takže Dita byla právě v tom, že měla nízkou sebehodnotu bez hranic. Právě proto vždycky byla přístupná, nikdy neřekla ne, mohli jste se na ní spolehnout, protože co kdyby si o ní v práci pomysleli, že je líná, co kdyby ji pak nahradili. Zároveň máme i další dva extrémy, to jsou ty šedé kvadranty. Když se podíváte na ten spodní, tak ten poukazuje na vysokou sebehodnotu a zároveň poměrně nízký hranice. Takovýho člověka si můžete představit, já tam mám napsáno vedoucí, ale může to být kdokoliv, kdo si myslí, že já vím nejlíp, co tenhle tým potřebuje a prostě já to musím hlídat. Já nebudu přece respektovat její hranice, protože já to vím nejlíp. Jo, já jsem ten mačo, teď je to. Oproti tomu máme druhý kvadrant, kdy naopak máme vysoké hranice a naopak nízké sebevědomí nebo sebehodnotu. Takovýho člověka si představíte, že je hodně izolovaný. Je to člověk, který se už možná někdy v minulosti spálil a teď si myslí, že stejně mě zase jako někdo zklame. No tak já si to radši udělám sama. Jenomže tohle je taky nebezpečný, protože my ze strachu, že nás zase někdo zklame, nějaký jeden člověk, se sami obíráme o možnost toho, že dalších 10 lidí nás může přesvědčit o tom, že to tak není. A zároveň, když budeme mít tu vysokou sebehodnotu a nebudeme respektovat hranice, tak zase nebudeme mít vztahy. Protože nikdo s náma nebude chtít kamarádit. Dita směřovala do zeleného kvadrantu, kdy měla zdravou sebehodnotu a flexibilní hranice. Schválně říkám zdravou sebehodnotu. Jo?
Věděla, kdo je, ale nebylo to vymrštěný do extrému. A zároveň říkám schválně flexibilní hranice, protože hranice nejsou betonová zeď. Dá se s nima pracovat. Když to opravdu hořelo, Dita pomohla. Jo, pracovala s tím. Tu sklenici work si prostě přelila a byla z 80% plná. Ale zároveň věděla, že když nemá tu kapacitu, tak nepřebírala tu odpovědnost za práci jiných. Dita dneska říká, děkuju za důvěru, ale teďko nemám kapacitu. A jestli to můžeme probrat jindy. Dita má pro vás dobrou zprávu. Je spokojená, protože si našla novou práci v jiné společnosti a vrátila se tam jako jiná Dita. Schválně říkám jiná, ne lepší, protože Dita byla dobrá už předtím. A co jí vlastně pomohlo? Když vlastně zjistila tu svoji sebehodnotu, tak využila koučování. A na ten se právě teď podíváme, protože coaching hledí do budoucnosti a tyhle techniky nám můžou pomoci určit akční kroky a zlepšit tak naši budoucnost. Jako první je energetický kotlík. V našem případě je to rychlovarná konvice, protože jsem nenašla hezký energetický kotlík, takže odmyslíme si tu elektřinu. Každopádně každá ta konvice má svoje přítoky. Je to něco, co nás zdrojuje, co nám dodává energii, co nás nabíjí, díky čemu vlastně můžeme fungovat. Nemusí být 3, může jich být 10, 20, to je jedno. Ale je skvělý si to zmapovat. Nakreslete si kotlík a připište si tam ze zhora šipky a napište, co vás vlastně zdrojuje. V Ditině případě to bylo například klidné ráno s kávou. Pomáhalo jí to. A nebo strategické plánování. A nebo třeba učení se novým věcem, protože se cítila, že se v tom rozvíjí. Zároveň každý kotlík má i své odtoky. Odtoků opět můžeme mít, kolik chceme, je dobrý o nich vědět. A odtoky jsou něco, co z nás tu energii vysává, kde ji ztrácíme. A my můžeme doplňovat energii, jak chceme, ale ve chvíli, kdy nemáme vyřešené odtoky, tak víme, že se prostě nezazdrojujeme. V Ditině případě se jednalo o přebírání úkolů od kolegů na neustálou dostupnost, anebo například projekty bez jasného zadání. Když si to takhle hezky zmapujeme, tak si vybereme 1 až 2, maximálně 3 odtoky, na které se zaměříme. Proto jsem vám v začátku povolila mít klidně 100 přítoků a odtoků, protože na konci vy si musíte vybrat 1 až 2. Protože čím menší kroky uděláme, jsou pro nás snazší a vyhneme se tomu přehlcení. Dita si vybrala svoje odtoky a navázala druhou technikou, kdy si stanovila, jaký hranice vlastně potřebuje. Zmapovala si, udělala si hezkou tabulku, kdy si zmapovala, kde má problém a jakou hranici by proto vlastně potřebovala. Jako první si vypsala ty z kotlíku, jsou úplně stejný. A k ním napsala, jakou hranici potřebuje, jaký to má řešení, co udělá, až se to stane. Aby se nestaly projekty bez jasného zadání, tak potřebuje brief s konkrétními cíli. To znamená, domluvila si schůzku se svým šéfem a komunikovala svoje potřeby. Jo? Převzala tu odpovědnost za tu změnu. Když jí vadilo, že má neustálou dostupnost, s čímž ona hodně vlastně i v začátku ten proces změny samozřejmě nějakou dobu trvá, tak si vypla notifikace, zapla si nerušit a nastavila si automatické odesílání zprávy, kdy příjemce okamžitě obdržel odpověď, že má vypnuté notifikace a že se k tomu dostane, až vlastně bude mít ten čas. To jí vytvořilo pocit bezpečí a to, že komunikovala a že nikoho nenechala čekat. Pro začátek to pro ní bylo hezký ujištění a taková bezpečná situace. A když přebírala úkoly od kolegů, tak to byla vlastně pro ní ta nejtěžší část a tak si připravila nějaký věty. To není v mojí kompetenci, anebo můžu ti poradit, ale neudělám to za tebe. Protože Dita vlastně často zapomínala, že nemusí převzít zodpovědnost za celý ten úkol. Někdy prostě stačilo jenom poradit. A když věděla, že je pro ní těžký říct to ne, tak se na to podívala ještě do hloubky. A v tom coachingu si sama stanovila plán. Vytvořila si 3 kroky,
jak si bude ty věty tvořit. Protože když jsme v emocích, je pro nás těžší přemýšlet racionálně, takže se na to připravila. Jako první chtěla poděkovat, pak říct jasné ne a pokud na to má prostor, navrhne nějakou alternativu. V jejím případě by to vypadalo děkuju za důvěru, ale nemám teď kapacitu. A nebo děkuju za pozvání, ale tentokrát tenhle čas potřebuju pro sebe. Můžeme se sejít třeba někdy jindy, tak by zněla alternativa. Když to zkoušela poprvé, možná to nevyšlo, ne každý první ne se povede, ale pojďme si říct, jak vypadalo to první povedený ne. Přišel za ní kolega a řekl, hele, já potřebuju tady pomoct s tou prezentací, pomůžeš mi s tím? A Dita řekla, děkuju za důvěru, ale já opravdu teď nemám kapacitu. A ten kolega jí na to řekl, jo, aha, dobrý, tak v pohodě, tak já jsem to jenom zkusil, zvládnu to sám, nebo se zeptám tamhle Aničky. A pro Ditu to byl vlastně šok. Protože když se vám to první nepovede, tak my to často máme takovou tendenci možná dramatizovat a očekávat to nejhorší. A najednou zjistila, že takový to je, když mě někdo jako respektuje, když to někdo pochopí. A byla to ta její první pozitivní zkušenost. Ale předtím samozřejmě následovaly i nějaký nepovedený ne. A zároveň si Dita potřebovala uvědomit, že ne je celá věta. A že nemusíme svoje ne vysvětlovat anebo obhajovat. Znáte to, když někdy chcete říct, hele ne, třeba já nemůžu přijít, já toho mám strašně moc a mám kočku doma, mám psa doma a tohle je nemocný, tenhle člověk, já to mám strašně moc se omlouvám a začneme to vysvětlovat. Je dobrý si někdy uvědomit, že možná to nevysvětlujeme pro toho druhého člověka. Možná si sami před sebou obhajujeme to, že cítíme nějaké provinění za to, že říkáme ne. Když si to poprvé totiž trénujeme říkat ty hranice, tak to vypadá asi nějak takhle. Postavíme si ty vrátka a lidi to začnou obcházet ze všech stran a to je ten proces změny. A ty první pokusy se taky počítají, protože vlastně začneme. Když máme strach z něčeho nového, tak máme příležitost se něco nového naučit. Zesílit, posílit svoji odolnost. A když se můžeme něco učit, tak k tomu patří, že v začátku selháme. Když jsme se naučili chodit, tak víte, kolikrát jsme spadli na zem? Vzdali jsme to? Já myslím, že ne, protože vlastně všichni se sem přišli. Takže něco už jste v životě za sebou, už máte nějakou zkušenost, když jste se nevzdali. Ale ono to selhávání může mít někdy takovej negativní jako náznak. A tak to můžeme přeformulovat. Protože selhání je zkušenost. My jenom sbíráme zkušenosti. A když se tady to uvědomíte, tak každý vaše selhání je jenom další zkušenost. Zkušenost, která vám dláždí pevnou půdu pod nohama. Zkušenost, na který můžete stavět. Všichni, když hledáme v něčem, ke komu se obrátit, tak chceme, aby měl nějakou zkušenost s tím, co vlastně s tím problémem. A co kdybychom se takovým odborníkem stali my sami? Mně se líbí, že přikyvujete, skvělý. Tak, přijde mi, že jsme už chvilku mluvili, tak se pojďme postavit. Dneska hodně sedíte, pojďte se postavit, nestejte se a zahrajeme si takovou malou hru. Já vám položím 5 otázek. Vždycky, když se v té otázce poznáte, tak si můžete zase sednout. Takže cílem by mohlo být se nesednout vůbec a když někdo zůstane stát, tak mu pak hromadně zatleskáme. Jo? Je to, kdo přežije. Takže sedněte si, pokud jste si letos otevřeli pracovní e-mail, Slack, cokoliv, mimo pracovní dobu. To bylo rychlý. Nečekala jsem, že vás tolik. Tak ta první byla jednoduchá. Tak ta druhá. Sedněte si, pokud je pro vás výzva vypnout hlavu na dovolené a vůbec nemyslet na práci. Třetí otázka. Sedněte si, pokud spíte hůře z neděle na pondělí a cítíte, že víc prokrastinujete před tím spánkem, protože víte, že když půjdete spát, tak se blíží pondělí a další meetingy a práce a scrollujete, koukáte se na televizi. Skvělý, ještě 2. Sedněte si, pokud jste někdy přijali úkol, i když jste věděli, že na něj nemáte kapacitu.
Ještě super, tak naposled, zkusíme to. Sedněte si, pokud vám někdy bylo nepříjemný říct ne kolegovi nebo šéfovi. Dámy a pánové, máme vítěze! Chtěla jsem říct, jako teď se můžete kolem sebe rozlídnout a říct si, že v tom fakt nejste sami. Že tyhle pocity sdílíme všichni, možná každý v jiný nějaký situaci, ale je to společný vzorec. Bohužel. Ale dobrá zpráva je, že se vzorcemi se dá pracovat. Vzorce jdou měnit. A hlavně, když to třeba změníte vy, tak to někdo uvidí, někdo z vašich kolegů a vy ho tím inspirujete. Určitě všichni máme nějakýho kamaráda, jo, který na sobě začal hodně pracovat, začal chodit do fitka a najednou je prostě namakaný, je sportovně a vy říkáte, já to chci taky. Hele, a pomůžeš mi s tím? Co děláš vlastně v tom fitku? Ukážeš mi ty cviky? A on jasně, jako je mačo a ví, co dělá. A přesně tohle můžete udělat vy, když si začnete pracovat na té sebehodnotě, začnete si za sebou stát, respektovat sebe. A můžete tím pádem ukázat cestu zase někomu dalšího, inspirovat ho k té pozitivní změně. Pardon. Co Dita dělá každý den jinak? Má takový 2 techniky, možná nechci říkat úplně rituály, ale 2 techniky. Jednu využívá podle potřeby a druhou využívá každý den. Začneme tu, která je podle potřeby. Je to fantastická technika, miluji ji, aplikovala jsem ji na sebe, aplikuju ji i na svoje klienty a dokonce se mi stalo, že jsem potřebovala pomoc slečně Metru, která měla panickou ataku a tato technika je jedna z nich, kterou jsem použila. Je to technika, kterou můžete použít, když jste ve stresu, cítíte úzkost, když máte třeba před meetingem nebo než jsem začala přednášku, byla jsem nervózní a cítíte, že vás tak zavalují emoce a vy nad nima ztrácíte kontrolu, když to tak řeknu. Využíváte to jenom, že si odpočítáváte a pojmenováváte věci na základě vlastních smyslů. To využití smyslů je právě skvělý. Začnete tím, že se rozhlídnete kolem sebe a pojmenujete si nahlas nebo pro sebe 5 věcí, které vidím. Já vidím tady fantastického psa, vidím svůj časomíru, vidím vaši skvělou halenku, tvoje krásné šaty a nebo vidím usmívající se tvář. Potom přejdete na 4 věci, kterých se dotýkám. Doporučuji dotýkat se svých věcí, jo, jenom jako bychom si to stanovili rovnou na začátek, jo. Nedotýkejte se souseda, pokud ho neznáte. A můžeme se dotýkat svého oblečení, svých vlasů, bot, jo, ale zase taky záleží, materiálů kolem sebe. Clicker má plast, super, jo, dobrý, a podobně. Potom si pojmenujete 3 věci, které slyšíte. Můžete teď slyšet můj hlas, můžete slyšet šum, který vychází zvenku, anebo můžete slyšet to, že se vedle vás někdo třeba vrtí. Potom odpočítáváte dál a pojmenujete si 2 pachy, které cítíte. Může to být váš parfém. A nebo pokud cestujete v létě MHD, tak zjistíte, že soused vedle vás ten parfém nemá. A zase zpřítomní, tohle vás zpřítomní, na tom se všichni shodneme. Poslední si pojmenujete 1 chuť, kterou cítíte na jazyku. Což mi připomíná, že mám žízeň, takže řekněte si, co vy máte na jazyku. Možná je to káva, kterou jste tady vypili. Tahle technika je skvělá, protože přenáší naší pozornost z emoční roviny mozku do té racionální. A tím my zpátky to vyvažujeme a získáváme určitou kontrolu nad svými emocemi. Druhá technika je moje oblíbená a dělala jsem ji i dneska, když jsem se tady slunila na parkovišti před expo a trénovala si tuhle přednášku, je vizualizace. Doporučuji dělat ji ráno, protože ona určí směr vašeho dne, ale spočívá v tom, že si položíte celkem 4 otázky. Ta první. Kým chci dneska být? Kým chcete dneska být ve 3 odpoledne? Dita si řekla, že chce být skvělou parťačkou na meetingu a s pozitivním nábojem energie. Já chci být dneska jenom dobrou garantkou Self-Care Summitu. Jak se u toho chci cítit? Já se u toho chci cítit dobře, chci, abyste se nějak pobavili u toho, něco získali.
Co dnes potřebuju od ostatních? Já bych potřebovala váš zájem, možná nějaké vaše nadšení pro téma, což vidím, tak jsem moc ráda. A naposled, co zase já chci dát ostatním na oplátku. Já bych vám chtěla předat důležitost toho tématu a že fakt stojí si na tom zapracovat. Ta technika je skvělá, protože mozek má jenom jeden cíl v našem životě a to bychom přežili a byli v bezpečí. On neustále vyhodnocuje, co se děje kolem nás. Zároveň mozek miluje svoji identitu. Když si něco nastaví ráno a rozhodne se, dneska chci být takovým člověkem, on se nechce mýlit. Takže když si ráno zvizualizuju, jakým chci být člověkem a zodpovím si tyhle otázky, mozek celý den bude hledat informace, aby podpořil to svoje nastavení. Když půjdu ráno, a znáte to, nakopnete si ten malíček o postel, bolí to jako prase, a řeknete si, dneska je strašný den, tak budete mít pravdu. Fakt ten den bude prostě špatný. Ale když si ten malíček nakopnete a řeknete si, to se stává, dneska i tak prostě budu mít dobrý den, budu mít skvělou tady přednášku, seznámím se spoustou lidmi, tak budete mít taky pravdu. A to je krása toho mozku. Mozek je plastický, my s ním můžeme pracovat. To naše přesvědčení je strašně důležitý. Ale zároveň mi přijde neskutečně důležitý zdůraznit, abyste přitom dbali na svoje potřeby. Když se zbudím s horečkou, tak možná není fajn si vizualizovat, že dneska uběhnu maraton. Pojďme být zase vůči sobě si nastavovat ty hranice. My nechceme změnit svoji identitu, ale chceme pracovat i v souladu s námi samotnými. Takže jak vlastně wellbeing a hranice spolu souvisí? Dita asi jako většina lidí si myslela, že když to svoje vyhoření bude řešit, takže když si odpočine, zajde si na dovolenou, půjde na masáž, na jogu, že to jako zmizí. Jenomže dokud ona vlastně nezapracovala na té svý sebehodnotě a nezačala si věřit, tak pořád všemu říkala to ano a pořád se v tom točila, v tom kruhu a proto se jí to vracelo a to je ten problém. My totiž často začínáme u toho wellbeingu. My řešíme ty fyzické projevy, protože to je první, co my si všímáme. Tu únavu, to, že nás najednou začne strašně divně bolet tělo, jo, a my si říkáme, je to tady prostě 30, 40, končím. A tak jako to řešíme a ono nám to pomůže, protože to fyzično se zlepší. Jenomže dokud my nemáme ty hranice, tak pořád se budeme vyšťavovat někde jinde. Na všechno pořád budeme říkat ano a nezbyde nám energie se pak o sebe starat. Zároveň nemůžeme mít hranice bez té sebehodnoty, protože když nemáme tu sebehodnotu a stoupneme si a řekneme, já teď mám tady ty hranice, tak my stejně nakonec couvneme, protože si v tom nebudeme věřit, nebudeme tam mít tu sebehodnotu. A tak se vyšťavíme, nebo budeme mít hranice a zase selže celý well-being. My často chodíme od zádu dopředu a ono by to fakt často stačilo jenom protočit. Hranice nejsou ocelová zeď. Je to informace. Informace, která zlepšuje naše vztahy. Jsme sociální bytosti. Jeden z pilířů pro dlouhověkost jsou sociální vazby. Není to jenom spánek, pohyb a jídlo. Ty vztahy jsou v tom důležitý. A my na ně potřebujeme energii. Takže když zlepšíme sebehodnotu, budeme mít ty hranice a budeme mít energii pro ten well-being, to znamená, budeme mít energii setkávat se s kamarády. Budeme mít energii na to potkávat se s rodinou, trávit čas s partnery, se svými zvířaty, jezdit na výlety. Řešit svoji sebehodnotu není příznak, je to právě ta příčina toho problému. Je to často bohužel opomíjená příčina. Pořád je okolo toho takový trošku stigma. Pojďme to zbořit, protože vy všichni jste na téhle přednášce, protože se v tom možná poznáváte. A možná to slyšíte, se vám do toho moc nechce. Ale taková je cesta. A musíme to řešit v tomhle pořadí, ne v tom opačném. Dita nemusela vlastně vyhořet, na tom se všichni shodneme, tenhle slide je schválně nadhodnocen, protože ono stačilo si jenom uvědomit, že jo, se ráno probudila, že ta hodnota vlastně není v tom, jak je dostupná. Ta její hodnota byla v tom, kdo je jako člověk. Když si to zvědomila a byla vytrvalá, protože ten proces změny trvá,
Vy si nezajdete, neuvědomíte si ty věci a ono se to jako nezačne měnit zázrakem. A byla trpělivá, pracovala na tom, tak se z ní stala Dita superhrdinka. Dita prostě teďkon je respektovaná, má ty hranice, má naplněný život, má svůj červený plášť a stojí tam ve svý power pose. Jestli znáte psychologický efekt power pose, skvělý, když jste nervózní, stoupněte si jako Dita, usmívejte se jako Dita, buďte jako Dita, ono to psychologicky pomůže. Ale Dita superhrdinka, vám teďkom podává propisku a ptá se vás, abyste napsali 3 věci, za které vás lidé mají rádi a které nestojí na vašem výkonu. Takže nesmíte mi říct, že jste spolehliví, že jste produktivní, anebo že umíte dobře dělat svoji a rychle svoji práci. Můžete si pomyslet, že jste laskaví, že máte nějaký ten humor, je jedno, jestli je sarkastický, já mám ráda sarkazmus, nebo že máte empatii. Zkuste si klidně jenom sami teďkon se zastavit a sami pro sebe si v 10 vteřinách jenom říct 3 vaše hodnoty. Až je budete mít, tak jenom zvedněte paleček nahoru nebo si klidně stoupněte, mi to jednou dějte stojku, nějak mi to dejte vědět. Stojky beru na hlavě, na rukou, na jedné ruce. Ty palečky by byly dobrý. Super, děkuju. Děkuju za vaši aktivitu. Super. To, co jste si právě teď řekli, je vaše hodnota. Na to můžete teď stavět. To je váš první krok na té cestě. A to je vaše pevná půda pod nohama. Cokoliv vám v této přednášce utkvělo v hlavě, ať je to technika, ať je to myšlenka, ať je to cokoliv, zkuste si to zakomponovat do svého života. Klidně si to dejte přímo teď do kalendáře, že teď se na to vrhnu a řekněte si, jak to uděláte. Co bude ten první, nejmenší krok, který můžu udělat a kdy ho udělám? A 3. otázka, co mi v tom může zabránit, jaká je tam překážka a jak já ji budu řešit. Rovnou počítejte s tím, že to nepoprvé nevyjde, ale řešte to. Buďte v tom proaktivní a převezměte odpovědnost za tu svoji změnu, protože nikdo to za vás neudělal. Stejně jako Dita si to odmakala sama, stejně jako já jsem si to odmakala sama, stejně jako spousta lidí z vás je to tady už odmakává nebo odmakalo samotných, tak je to ve finále na nás a štěstí našeho života je naše zodpovědnost, stejně jako naše zdraví. Pokud byste v této konverzaci chtěli pokračovat i nadále, nebo mi napsat, jak vás to bavilo nebo nebavilo, pojďme se propojit. Koukala jsem, že v Eventy je spousta otázek, takže já přetahuji, ale je to furt dobrý. Stihnu odpovědět možná na jednu, ale na ostatní určitě budu psát posty, takže kdybyste měli jakoukoliv otázku, pojďme se propojit. Pokud vás tohle téma zajímá, ráda si vás vyslechnu, ráda vás pozvu i tamhle na kulatý stůl od pohybu vzadu a doufám, že se vám přednáška líbila a budu si na vás těšit za chvíli u přednášky Adama Kulhánka, která začíná v 12:30 a teď, jestli už máte vyfocený moje QR, tak se můžeme vrhnout na otázky. Co když Dita řekne, to není v mé kompetence. Líbí se tam Dita kompetence. Šéf mi trošku připomíná ten šedý kvadrant toho, co porušuje hranice. Já bych otevřela diskuzi. Já si myslím, že v komunikaci je strašně důležitá a není náhoda, že tady byla Veronika, protože hranice jsou o komunikaci. Já bych otevřela konverzaci o tom, jak teda, jestli to bylo řečeno předem a co vy můžete spolu. Možná s tím šéfem, já se na konflikty dívám tak, že je konflikt a lidi si často stoupnou jako proti sobě a teď jdou jako uá. Mně by se líbil ten přístup, kdyby řekla šéfovi, hele, vidím, že tady máme nějaký nesoulad, pojďme si stoupnout vedle sebe a společně řešit ten konflikt a hledat tu cestu, jak teda z toho udělat postupně její kompetenci, anebo jak to můžou společně vyřešit. Nenechat se zadupat jenom tím, že poprvé někdo nerespektoval to, že ona se vyhradila. Taky se sama může zeptat, co vlastně by potřebovala, aby s ní to ten šéf probral jinak.
co vlastně se změnilo za tu dobu, že najednou to je ta její kompetence. Otevřít diskuzi, ptát se na ty otázky, poslouchat. Vlastně všechno, o čem mluvila podle mě Veronika. A nebo si přímo pozvěte Veroniku do kanceláře, ona to vyřeší. Profík. Ale myslím si, že komunikace je ta důležitá věc a nenechat se tím jako sejmout. Jak si nastavovat hranice ve fázi vyhoření? Já vím, že máme takovou tendenci hasit na poslední chvíli ty věci. Já bych se zaměřila právě na tu prevenci, ale když už tam není ten prostor, tak bych si zmapovala, co mě tam vlastně dovedlo. Podle mě ta přednáška vlastně vysvětlovala. To znamená, že když už jsme v tom vyhoření, tak si najdeme pomoc. Když vím, že sama nejsem schopná řešit svoje vyhoření, tak si najdu někoho, kdo tu zkušenost má. Může to být kolega, může to být ve firmě, můžete mít psychologa, psychoterapeuta, kouče, mentory. Obraťte se na někoho, kdo tu zkušenost má. Nemusíme všechno v tom životě řešit sami. Ale zaměřila bych se na tu sebehodnotu, zaměřila bych se na to, co mě vlastně do téhle situace vůbec dostalo. Ne, jaký jsou ty příznaky, že jsem vyhořela a teď teď se vyspím a ono to bude dobrý. Šla bych přímo k té příčině. Šla bych si vyřešit svoji sebehodnotu a vlastně, co mě tam dostala, co můžu udělat s tím, aby se to neopakovalo. Tak jo. Dobře. Ne u starších generací. Ježiš, to je hrozně... O tom si strašně ráda s tebou popovídám. To je super téma. Je na to i zajímavý jakoby myšlenky, ale my už máme trošku čas. Teď nevím. Už právě nemáme, že jo, věď. No, ale já si o tom s nějakém popovídám a kdybyste chtěli, tak můžeme se o tom popovídat přímo u toho kulatého stolu. Co vy na to? Protože to je podle mě jako i super téma u kulatého stolu v pohybu a je to jako moc zajímavý téma. Já mám na to svůj pohled, ale už nechci přetahovat a nechci ubírat čas lidem v pohybu. Takže já vás zvu ke kulatému stolu tamhle vzadu, kde bude vedená diskuze pod taktovkou v pohybu a za chvíli, už v půl, se můžete těšit na Adama Kulhánka s jeho přednáškou o psychické odolnosti. Děkuju moc. Jej.